Takže dnes naučíme se pár hiphopových prvků, který pak dáme dohromady. A ta písnička, kterou jsem pro vás vybrala, je suprová, určitě se vám bude líbit. Takže, klasický postoj, rozložení, první krok je ruce nahoru, do. Pak dáme raz, dva, tři, čtyři. Pravá ruka, hop, nahoru, hop, nahoru, hop, nahoru, hop, nahoru. Další krok je kivadlo. Kivadlo se dělá takhle jednoduše. My budeme dělat na pravou nožku do rytmu. Raz, dva, tři, čtyři a přidáme ručičku. Raz, dva, tři, čtyři a přidáme ručičku. Tak, to děláme skok. Panáček, jdeme dolů, otočka a děláme tam, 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 tam. Super. Poslední krok. Už jsme ho dělali. Určitě to budete umět. Dělá se takový šafl. Bum, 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 bum. Super. Teď si to dáme všechno na hudbu a doufám, že se vám to povede. Trénujte, protože když se člověk naučí nové věci, tak neroste. Odkaz na písničku dostanete ve videu. Ahoj!